zatímco vpravo jdoucí Peter Houston má určitě o čem přemýšlet. Tak se podívejme, jak padaly ty góly. Tady je úvodní situace, která přinesla gól. Faul v podání Kovačeviče. Pravý obránce Dundee se hodně zlobil, ale Naismith se takto zkosil v pokutovém území, dostal červenou kartu a hosté výhodu zahrávání pokutového kopu. S tou šancí naložil, jak se patří, pravý obránce Rangers Steven Whittaker. A od 22. minuty tak vedlo hostující mužstvo 1-0. Tímto stavem skončil i první poločas a to už jsme v 59. minutě. Další faul. Tady je otázka, zda to byl zákrok před pokutovým územím, či nikoli. V každém případě hlavní rozhodčí to posoudil jako faul ve vápně a nařídil druhou penaltu. Tu v 60. minutě Steven Whittaker znovu proměnil. Navíc Dillon byl vyloučen a domácí mužstvo už hrálo pouze o 9. Takže po hodině hry 2-0 a dva hráči domácích byli vyloučeni. No a pochopitelně, že Rangers toužili přidat další góly a také se jim to povedlo. Po prudké střele Stevena Davise stačil brankář Dušan Pernišen vyrazit a dobíhající Chorvat Nikica Jelavič z úhlu poslal míč do sítě. Ve 72. minutě tak Rangers vedli už 3-0. No a to pořád ještě nebylo všechno. Tady máme ještě radost Lefertyho. A tady je ten jeho gól na 3-0. Který se režii opravdu za.